Whose motorcycle is this? It's a chopper, baby. Whose chopper is this? Zed's. Who's Zed? Zed's dead, baby. Zed's dead. Trzeci goście robi wokół klania. Trzeci goście robi wokół klania. Naiste spanieli, jeden se klomu. Ti, co se zranili, už míří domů. Rány si ošetřit, přiložit opas na další naše psy. Zas to je od vás. Tak to je vála černá, díra krypta, peklo věrná, síla drifta, kříželenky, kozy, čokoláda. Třetí koště robí okolo kláda, třetí koště robí okolo kláda, třetí koště robí